Takže ahoj. Nejenom 21. století je v rámci výuky stoletím pracovních listů, ale tady ta příručka vyšla v roce 1989 a samozřejmě úplně pravou tady toho všeho je zápisník 13 bobříků od Foglara. Takže tady to je vlastně takový pracovní list o pobytu na škole v přírodě je to hlavně zaměřeno. Takže škola v přírodě, zde si nalep pohlednice z místa, tady se má vyplnit, kde se škola v přírodě nachází, severně od ní jsou lesy, nebo co tam se nachází, to si všechno tady má člověk nebo student zapsat. Tady si má nakreslit mapku okolí. A tady, co lze dělat po celý rok, a jsou tady jednotlivé úkoly, které mají potom v rámci číslování vzadu v té brožuře výsledky. Takže tady to je například odhadování míry vzdálenosti, výšky a podobně. A pak je tady technický nákres, jak se to vlastně ve skutečnosti dělá, což všichni známe, skauti a pionýři. Pak je tady vždy něco hledat, nějaká zvířata, například bruslařky. A jaký je rozdíl mezi bruslařkou a vodoměrkou. Pak tady máme, co jsou to hálky a jejich rozlišení. A vždy je tady prostor, kam si můžeme nalepit například listy, na kterých se nacházejí takzvané miny, což jsou vlastně vrtané dírky po takových těch klasických červících. Další ta část je zaměřena na ptáky a máme tady ale i lišejníky, máme tady choroše a ptáky. Opět nějaké ptáky, takže kromě toho, že do tady máme například vajíčka skokana, vajíčka ropuchy, no a tady máme takové ty prostory, které jsou svázány potravou a je tady vlastně takový ten potravní řetězec zakreslený počínaje fitoplanktonem a konče kachnami, rybami, raky, dravci. A pokračujeme dál v ptácích. Tady máme potom v létě, to jsou takzvané lineovy hodiny, což jsou záležitosti rostlin a kdy ty rostliny, který měsíc rozkvétají a kdy zase si ty květy uzavírají, tak podle toho se dá určit, kolik je hodin. No a tady máme živý kompas, což je locika. A potom se vlastně dostáváme na konec. Tady máme těch seznam těch odpovědí, jejich několik. No a tady potom už jsou volné stránky, kam si můžete nakreslit trasu, vycházky, nalepit listy a tak dále. Takže těch stránek je tady taky několik a úplně závěrem jsou takové ty úplně nejzákladnější turistické značky. Vydalo to naše vojsko ve spolupráci s Českým svazem ochránců přírody a spořitelnou, státní spořitelnou českou. A jak říkám, vyšlo to úplně na sklonku roku 1989, takže potom už to nebylo aktuální, pak byla revoluce a pak se to začalo dělat podle těch modernějších metod, ale vlastně všechno to navazuje tady na to, kdy vlastně je to taková škola hrou a škola objevování přírody pomocí skutečného vyskytování se v té přírodě. Takže jenom tak narychlo, což se mi dneska dostalo do ruky. Objevy na každém kroku, zápisník školáka v přírodě.